Bylo odstartováno, nejlépe odstartovali Latastr, Imperial Frankie a Kafar, ale Chris, Expo, Kelek, Margit, Common FR a pole uzavírá Monteco. Oni překonali první překážku, kde Margit měla pád. V čele dostihu je Latastr s přibližně 3 až 4 délkovým náskokem. Na druhé pozici Kafa, dále Imperial Frankie, Common FR se lepší pozici, koně budou poprvé točit před tribuny. Včera dostuje Latastr ze Stéje Mlčák s jezdcem Pavlem Sikorou. On čeká další živý plot, včera dostuje Latastr, dále Kafa a Common FR, dále Expo, Imperial Frankie, ale Kelek, tribunní skok. Tam měl pát Expo, měla pát Expo. Včera je stále Latastr, Common FR na druhé pozici, třetí Kafa, čtvrtý Kelek, dále Imperial Frankie, Chris a pole uzavírá Monteco. Koně zaběhli za lesík. Koně vyběhli se síka a včera dostuje stále Latastr ze stáje Mlčák s jezdcem Sikorou, na druhé pozici Common FR ze stáje Kartex Praha Leasing, akciová společnost s jezdcem Janem Rájou. Na třetím místě je Kelek ze stáje NK Glan ze společnost s ručním omezeným s jezdcem Liborem Štenclem. Následuje Kafa, Chris, Imperial Frankie a Monteco. Včera dostuje stále Latastr, sledován Common FR, Latastr, Common FR, dále Kelek, Kafa, Chris, Imperial Frankie a Monteco. Koně nám podruhé zatáčí před tribuny, překonávají živý plot, Latastr ze stáje Mlčák, Common FR ze stáje Kartex Praha, dále Kafa ze stáje Havelka Obřízství a Kelek ze stáje NK Glan ze společnost s ručním omezeným. Po druhé tribunní skok. Latastr, Common FR, Kelek, Chris a Kafa, Imperial Frankie a Monteco. Latastr, Common FR, Kelek, Chris, Kafa, Monteco a Imperial Frankie, koně podruhé za lesíkem. Z lesíka vybíjí jako první Latastr s jezdcem Sikorou, na druhé pozici Kelek společně s Common FR, dále Chris. Mezi touto čtveřicí se pravděpodobně rozhodne o vítězi, neboť zbytek Kafa, Monteco a Imperial Frankie ztrácejí a zdá se, že Imperial Frankie bude zadržen. V čerostiu je stále Latastr s jezdcem Sikorou, na druhé pozici Chris a Common FR, dále s odstupem Kelek. Takže boj o vítězství by se měl strnout mezi dvojicí Latastr a Common FR. Takže Latastr a Common FR, dále Chris Kelek. Common FR jde do vedení, koně zatáčí do cíle roviny, poslední proutěná překážka, Latastr tam měl problémy, vybočil a dokonce ztratil na poslední proutěné překážce svého jezdce. Takže Common FR a Chris. Common FR a Chris, kdo to bude? Common FR ze stáje Kartex Praha Leasing s jezdcem Rájou a Chris ze stáje Andrage s amatérem Lukou. Common FR s náskokem brojácím jako první. Chris na druhém místě. Monteco ztratil jezdce na poslední proutěné překážce. Kelek v tuto chvíli v cíli a ještě čekáme na Kafa. Kelek. Thank you.
Kafa proběhla cílem a neboť zbytek